Tak ať si to ještě užije, když... Uhlí. Jak to, že ještě otravuješ hodnotnej ty? Vlastně. No a jako jak domů, kdy přijdeš? Nebo pro tebe mám dojet? No nic, co dál? Už tak času, jo, a nedělat kraviny. Holky leží teď, kolik prší venku. Užili jste si to? Tak to je paráda. A to jste přijeli teďko, jo? OK, takže tam nezlob a víš jak. Pozdravuji, jo? A. Já tě slyším. Koho? Já tě slyším. Co se stalo? Nevím.
Já si to dohraji a půjdu. Já si dohraji Minecraft a půjdu. Ale až se probudím. Nemám. Taky. Co tu sedíte jak v pičnici? Nevím.
takový klid, když je jenom prděli. Já veškerý vlny těl tady von. Dobře, já spalím do dvě. Třeba. Já si to dohraji a půjdu. Já ještě natěžím uhlí. Neboj se. Ty se tam ještě uhlí.